byla. Tak pojď to tady držet, jo? A já to budu páčovat. Ty to budeš páčovat? Ne. Teď už to je po ní. Jo, no tak teď máme pauzu, teď musíme počítat. Jo? Můžu já? Pece. Počkej, já to tam, aby to tam už drželo. Tak můžeš. A ne moc rychle, to tady úplně nestříká. Dobrý. No tam už mám mezi tím žítem. Až tam není špína. Tam nejsou ty kocky. Můžu? Já to držet? Ne. Ne. Zdraví. Skol. No, já si švédský na zdraví nebo nevím, co to je. Kdyby tam to? Nevím. Já dávám tam dolů. Na mě je to lehký.